Společenské změny na konci 80. let zasáhly výraznou měrou i do oblasti sportu. Velké podniky například ukončily financování fotbalových klubů. Z dresů plzeňských hráčů se tak záhy vytratil ikonický okřídlený šíp. Západočeský klub se navíc rozhodl pro navrácení k historickému názvu Viktoria. Spousta hráčů v té době, co si pamatuju, odcházelo tady hrát ty nižší soutěže do zahraničí. Ta ekonomická situace toho klubu byla mizerná, takže všichni ti trenéři, kteří tady byli, si museli brát hráče dorostu. Na jednu stranu to byla s těma hráčema pěkná práce, protože všichni chtěli něco dokázat, ty mladí chtěli se ukázat, na druhou stranu nebyli tak vyspělí a právě proto nedokázali opakovat třeba tu formu takovou, aby soustavně podávali dobrý výkon. Jednou to bylo nahoru, jednou to bylo dolů. Z mládežnických výběrů plzeňského klubu v této době vzešel i budoucí držitel zlatého míče pro nejlepšího fotbalistu Evropy. V tom roce 90 začal hrát Pavel Nedvěd, asi jako 17-letý, nebo ještě mu nebylo asi 18. A hned na něm bylo vidět prostě, že to je talent, ale pak odešel na vojnu do Dukly a z Dukly vlastně do Sparty a už prostě o něm věděli ve světě. V roce 1993 převzal Zdeněk Michálek hlavní mužstvo Viktorie již po třetí v rámci trenérské kariéry. Se svým týmem navíc musel zvládnout nelehký úkol. V té době to bylo tak, že se rozdělovala republika v roce 1993 a postupovalo šest mužstev. Byla to divočina, to byl jako hrozný rok. Nakonec jsme z toho vybruslili a skončili jsme třetí a postoupili jsme do první ligy, což bylo braný, bych řekl, za hodně odvážný krok, protože to mužstvo bylo složené, se dá říct, ze samých tady odchovanců. První ročník samostatné české nejvyšší fotbalové soutěže pak Viktoriáni ukončili na vynikajícím pátém místě. To mužstvo bylo postavené hodně na Danu Šmejkalovi, který přišel z dorostu a byl taky mimořádný, bych řekl, talent, byl to levák. Tady se začal říkat, že ho mám napsanou v občance a takový ty řeči, pojď jsem na něm jako bych dost lpěl a hodně jsem s ním mluvil. Podobný přístup jsem zvolil i na Liberskýho, když přišel z dorostu, taky si myslím, že se to vyplatilo. V následující sezóně přijal hlavní trenér Michálek nabídku zahraničního angažmá. V příštích ročnících se pak trenéři u plzeňského týmu střídali ještě častěji, když v roce 1999 přišel opět sestup do druhé ligy. Manažer klubu byl Pavel Vandas a sportovní ředitel Šetrle, což byli oba dva, bych řekl, fundovaní lidi na svých místech. No ale přesto to nedokázali v té lize udržet a přišli za mnou, když jsem se vrátil z Německa po těch 4 rokách, jestli bych znova teda to nepomohl dostat do ligy první. Domluvili jsme se na 2leté smlouvě, že první rok to mužstvo nějakým způsobem v té druhé lize připravíme a druhý rok teda, že bychom postoupili. Bohužel k mojí takovej i nespokojenosti ty kluci začali hrát dobře a postoupili jsme hned ten první rok, což si myslím, že asi nebylo dobře. Ačkoliv vedení klubu postup kvitovalo, tehdejšímu mužstvu stále scházely ligové parametry. Když jsem ještě rok měl smlouvu, tak jsem se nedomluvil, pač jsem viděl, že to mužstvo se musí nutně posílit, protože ten rozdíl mezi tou druhou ligou a první ligou byl značný. Na to neslyšeli, protože asi ty prostředky na to nebyly, tak jsme se rozloučili a Začal jsem tady dělat takovýho vyhledávače talentů. Přišel Urban trénovat a taky za rok prostě se z té ligy spadlo. I přes nestálou pozici v nejvyšší soutěži vstupovala Viktorie do nového tisíciletí s vidinou zářných zítřků.